Ahoj lidi, tady je Erol a jak vidíte, tak právě minuju bloky na serveru Mineblock. A vydal jsem se těžit, protože už mě nebavilo tak nějak všechno dělat těma kamennýma nástrojema, bylo to trošku náročný, tak jsem se vrhl do dolu, nazbíral jsem nějaký suroviny. Mám tady trošku železa na pár nástrojů, diamanty jsem ještě nenašel, ale za to jsem našel tady pavoučí spawner. A našel jsem samozřejmě opuštěný důl, že jo, když jsem našel pavoučí spawner. Já si pamatuju, jak jsem ty... Kdysi dávno, když jsem ještě začínal s Minecraftem, jak jsem poprvé objevil ten opuštěný důl a myslel jsem si, ty, jo, jak je to prostě něco super vzácného. A je, že prostě jsem měl strašný štěstí, no. A od té doby prostě kam kopnu, tak tam najdu opuštěný důl, takže... takže už to není takový správný požitek jako poprvé, že jo, ale tak... No jo, no. Říkám, kdyby se tak někdy dalo vrátit v čase, ty jo. Některé hry si zahrát znovu poprvé, ty, a prožít si znovu tu radost z toho objevování, jo. A tady nám sněží, to znamená, že bude pršet, co? To se mi moc nelíbí. No a jak jsme pokročili? Au? Kde seš? Haha, pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď, pojď. Tak jo. Pršet by nemuselo, tyjo. Mě zase nebude slyšet. Chlebík si dáme. Já koukám, že nám pomalu svítá. Tak na to aspoň dobře uvidíme. Tam je další skellington. A... Du. Tady vidíte, vzniklo molo. Přístavní. A když půjdeme tady, tak tady vidíte už zadek mojí lodi. Dalo mi to úplně super extrémně hodně práce. A já se stejně nedostanu dovnitř asi, že? Když jo, tady. Tady. A... Au, au, au. Začal jsem pracovat, už jsem tady vlastně ty tři bloky pod vodou. Bylo to šílený, musel jsem to zaplňovat prostě... Jakože celý jsem to zaplnil hlínou a pak jsem to vevnitř vykopal, takže není to vůbec žádná sranda takhle se propracovávat pod vodu. Založil jsem si tady takový malý skladiště. Mohli bychom se pustit už do nějakého... Tady mám dvě pece, ale myslím, že bychom mohli udělat ještě další. A myslím, že se vůbec nemusíme stydět. 7 pecí. Ne, uděláme 6 pecí. Tak, takhle máme 8 pecí. A uděláme si tady pekárnu, takže dáme takhle 4. A takhle 4, ono to sice vypadá hrozně ošklivě, ale... Já jsem vůl, že se teďka nedostanu do bedny. Tak to rozdělíme. Dáme 8 sem, 8 sem... 8 sem, 8 sem, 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 8 sem. A vrhneme se do nějakého pečení tady. Vypečeme, vypečeme, no určitě vypečeme to železo. Tak, tak to bude sice trošku neefektivní, přijdeme o pár kousků, ale pff, mě to vůbec neštve. Jo, tady máme dřevo, to jsem si natěžil nějaký plotky. Nějaký plotky jsem si natěžil v tom opuštěném dole. Ty se nám budou ještě hodit. Tady z toho uděláme bloky, ať nám to nezabírá tolik místa. Já jsem tak rád za tu 1.5, že tady jde udělat takové pěkné věci. A nevím, kam to dám, kam to dám, kam to dám. Sem to dáme třeba zatím. Můžeme tady hodit i to uhlí. Zlato. Jo. Tam objevil jsem dva vozejky s bednama, takže tady máme i nějakou enchantovanou truhlu a máme brutální zásoby čeho? No, já si to budu muset potřebovat
pak rozstřídit. Jo, máme brutální zásoby stringu. Ty se nám budou samozřejmě hodit potom, až nevím co. Až. Pojď, tě rozbiju. Ují, pobral jsem to, jo, dobrý. Až. Ježiš, co jsem teďka říkal? jo, já jsem toto úplně zmatený. Jo, ten klej bych si mohl vypálit taky. A nějaký sklo si vypálíme. A nějaký stony? No, stony zatím necháme. Nebo ne, tak něco si vypálíme. Tak to tady rozhodíme. Ten klej asi nemůžu vypálit takhle rovnou, co? Ale bylo by to hezký, no. Tak ne, no. Tak to si budu muset vytěžit nějak někdy. A co ještě? Co ještě? Tady pálím to sklo, že? Potřebuju 6, to ještě nemám. Tady je dřevo, co jsem dal tady do téhle bedena. Jo, tady mám nějaký binec. Takže tam kosti, ne, stringy tu asi necháme. Flinty, blablabla. To vidíme tady. Wow, 60. Jo, iron můžeme hodit tady. Nebo rovnou si ho vezmeme, uděláme si z toho lopatu. Dřevo je tady. Tak, lopatu. Lopatu. Tak. Nemusím to říkat 10x, já vím, ale. No a jako s těma dřevěnýma nástrojema to bylo opravdu náročný. Jo, on jeden vlastně, že? Takže jo, my jsme přišli tady do podpalubí, tady bude velký sklad, tady. Tady by pak mohla být nějaká enchanting room, taková menší. No, menší to je jako akorát, že jo, to je 5 na šířku. Takže tady by mohly být tak knihovny. A tady, že by takhle podél byly bedny. A tady jsem uvažoval, že bych to mohl normálně jakoby prokopnout tu podlahu a tam udělat prostě vodní strouhu a tady zasadit prostě nějaký suroviny. Mám tady mrkve, potkal jsem po cestě, jak jsem tam bloudil a hledal místo, kde se usadit. Tak jsem potkal vesnici, tam jsem si natěžil mrkve a pak mi ještě dvakrát vypadla ze zombíka mrkev. To jsem jakože koukal, že jsem měl tak jako docela štěstí v tomhle, ale jako říkám vzhledem k tomu, že jsem ty mrkve vytěžil už předtím z těch, a uděláme to z jungle dřeva, to už potřebovat nebudem, myslím. A jestli jo, tak si natěžím další džungli, tady máme velkou. A co jsem chtěl říct, nevíte? Já jsem zase. Já nějak ztrácím niť teďka. Mluvil jsem o pěstování mrkví, že? Pěstovat mrkve. Pěstovat mrkve. Knihovny, enchanting. Ježíš Maria. Co jsem tady řešil? Vypěstovat mrkve vypadly ze zombíku. No, radši nad tím nebudu přemýšlet, nebo toto. No a tady to jde ještě takhle nahoru. A tady by mohlo být nějaký kormidlo nebo něco. Nebo by tady mohla být ještě taková budka. A tady bych mohl to zábradlí zbourat a tady je nějaký okno, který by koukalo dopředu. Pořád přemýšlím, jak udělám tu loď. Chci udělat takovou zvláštní, abych tak řekl, že chtěl bych to udělat takový, jakože, jak už jsem říkal, něco takového steampunkového. Tady už jsem předtím to bylo takhle, ale zdálo se mi, že ten můstek by byl jakože moc vzadu, tak jsem to tady ještě prodloužil. A říkal jsem si, že bych nedělal prostě normální
plachetnici jako předtím, ale že bych udělal nějaký takový parník, takže bych tady udělal prostě uprostřed nějaký velký komín, možná víc těch komínů. Čtyři asi ne, Titanic dělat nebudem. A tady na druhé straně bych udělal takový velký kolo, který mi bude šlapat vodu. A tady, buď tady, nebo asi v tom podpalubí, že tady nahoře bych měl komín a dole v tom podpalubí tady bych měl mít jakože nějaký takový parní kotel, který by tady tudma poháněl to kolo. A do toho parního kotle bych asi naskládal ty pekárny, aby to vypadalo tak nějak jakože. Takže asi tak. No, takže jak jsem to posunul, takže budu muset ještě. Já furt říkám tak, že všimáte si toho. Budu muset posunout tady to molo ještě kousek dál. A teďka jsem si uvědomil, že jsem spotřeboval veškerý dřevo, jungle dřevo. Takže si budu muset natěžit další. Jo. A což znamená, že budu potřebovat loďku, to mám tady. Já nějak plýtvám těma loďkama, jsem zjistil. Vždycky si postavím loďku, jedu někam těžit stromy a podobně a pak se teleportuju zpátky domů. A takže se mi ty lodě válej někde nějak různě po březích. Vím, že jedna se mi válí ještě někde tam. Uvidíme ji. Neuvidíme, ale tu někdy si můžeme, tam máme to molo, tam stejně budu chodit do dolu. Takže tu si můžeme někdy po cestě vyzvednout. A nebo další problém je, že vždycky nabourám, takže o tu loď přijdu. Takže není co vracet, no ale nechám. Tady tu si nechám. A s ní se pak teleportuju. A ještě jsem uvažoval, že bych si tam dal toto. Že bych si to tam nějak připevnil, ty loďky. Možná na pistony, že bych zmáčkl piston. Nebo že bych zmáčkl tlačítko, přesněji řečeno. A to by mi pohlo pistonem a spadl bych i s loďkou do vody. Že bych to měl takhle jako záchranné čluny. A nebo v nejhorším, že bych si to dal prostě normálně loďku do item frameu. Vždycky rozbil item frame a vytáhl z něj loďku. Ale to je blbý, že jako, že vám ten item frame nezůstane, že to nemůžete jako vytáhnout, že ho musíte zničit. No. To je taková malinká nevýhoda. Koukal jsem i, že tady máme takový šílený hory, tak bychom když tak mohli postavit něco někde nahoře. A možná nějaký maják nebo něco takového, nebo nějakou vyhlídkovou věž, strážní věž nebo něco takového. A já se zase zakecávám a pořád opakuju něco takového a tak, takže a podobné věci. To se budu muset zbavit. Mám teďka nějakou omezenou slovní zásobu, nevím čím to je. Asi, jak jsem teďka chvilku netočil, tak nevím. Ne, na to se nebudu pořád vymlouvat, prostě jsem dege. Ne, to přejde, snad, možná, doufám. Už se nám začíná zase stmívat. To se mi nelíbí. Pokácíme tady ještě tady ten strom. Já bych měl vylézt na nějaký ten velký, ale to se bojím, že teďka už by mi asi nevystačila sekera. A moc se mi tam líst nechce. Já mám strach z výšek totiž trošku. To je takový. Navíc ještě v noci. Nikdy nevíte, kdy po vás střelí skeleton a zhodí vás ze stromu. A to tak trošku dokáže naštvat, že jo? Nevím, jestli se vám to někdy stalo. Mně už se to párkrát stalo, že jsem v noci lezl po palmě tady. Nebo po jungle stromu. Střelil do mě skeleton a já jsem spadl dolů a zabil se. Jako ono zabít se, to je taková nepříjemná záležitost, že jo? Takže skočíme domů.
Můžu hodit? Neuteče mi? No, zkusíme ji tady nechat. Třeba nám tam zůstane. Ještě by mohli udělat, jak teďka v té 1.6 udělali ty. Nechci říkat vodítka. Lasa, nebo jak tomu říct? Laso? Já bych tomu řekl laso. Na ty koně, tak třeba by to mohli udělat, aby to šlo použít i na loďky, abych si mohl přivázat loďku, aby mi neodplula pryč. Tak, takže tady máme okno. Je to takový trošku divný, že bych to ještě zvětšil a... Ne, tam jsou schody, tam jsou schody. Takže to nepůjde. Ne. Tam budu muset teďka zase skočit do vody. A opravit to. A tam samozřejmě neskočím, protože tady mám zábradlí. Je, susel. Tak se aspoň vyspíme. Už je stejně pozdě, jo. 12 hodin. 12 hodin a 3 minuty. Ráno, tě. Sluníčko vychází. Lehce pod mrakem. Doufám, že se nebude pršet. A můžeme se vrhnout na to molo. A než se vrhneme na molo, tak se vrhneme do vody a půjdeme si tam spravit tu loď. Tady mám nějakou divnou vodu. Jo, tam mám vlastně ty half-bloky. Tam budu dodělávat ještě to. Ne, dno. Dno ne, jak se tomu říká. Nevím. Nejsem loďař, nejsem odborník, takže nevím, jak se tomu říká, ale tak no prostě to dno lodi, já myslím, že si rozumíme. No, ještě jsem chtěl tady, no, tady to asi necháme tak a přemýšlel jsem, jak udělat ty sloupy. Sloupy, jestli tady tohle mám udělat stejně široký, jak tohle, že by to tady bylo raz, dva, tři, raz, dva, tři a tady by byl sloup a tady šup, dřevo, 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 dřevo a teďka už nemám žádný surový, jasně, blbec. Blbec, blbec, a stejně jsem ho za stolik neměl. Já jsem si říkal, když jsem tam minulým díle těžil to dřevo, že nějaký dva staky surového dřeva, že mi to bude stačit. A když stavíte něco takového, tak je to tak úplně bezvýznamná, no, co chtěl říct, bezvýznamná částka, no. bezvýznamná cifra? Asi? Možná? Jo, dejme tomu. No, prostě je to strašně málo. Takže takhlenc. A teďka se portneme domů. A já bych si to měl ten home nastavit asi ve skladu, protože je set home. Tak. A ne, dřevo je tady, dřevo je tady, tady budeme chtít ty half bloky, kterých mám strašně málo. Takže ještě asi zpracujeme tady ten zbytek. A vrhneme se na tom. Dáme to tak jedno od kraje. Takže ale ne. Takže tady tohle dřevo taky budeme muset natěžit. Co? To mám tak blbě osvětlený, že mi to tady dělá ten jeskyní zvuk, nebo co? No, přemýšlím, jestli to mám udělat dva široký, nebo to mám udělat tři široký. Protože... No. No, ono je to celkem jedno. Tak. No, ale tady toto vlastně možná... Já tady toto udělám stejně široký, jak tamto.
A toto udělám 3 široký, jestli mi vystačí to dřevo. Což nevím. A jestli jo, tak úplně těsně. Jo, úplně totálně těsně. Super, super. Jsem ani netušil, že jsem takovej haluzový počtář. A my to stejně můžeme o 3 zkrátit, protože to tady hodlám rozšířit. Ale, já si to musím zase spočítat, jelikož, avšak nýbrž protože, tam musím udělat zase ty sloupky z toho surového dřeva. S kterýma je strašný problém. Protože musíte stavět až na dno, aby to vypadalo tak nějak rozumně. A nejlíp stavět je ode dna. Protože já předtím jsem to měl tak, že jsem tady dal ten horní sloupek a pak jsem tam měl prkna, že jo, tak ty prkna jsem musel odbourat a zase to celý toto a no prostě, víte. Takže raz, dva, tři, sloupek, raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, tři. Tak já myslím, že počítat umíme všichni, že jo? Že to nemusím tady nějak zdůrazňovat ty počty. Já jenom nevím, jestli budu schopný počítat a přitom říkat něco jiného, abych se nějak třeba nenapočítal do 4 místo do 3. To by mohlo být průšvih. Wow, to je tak dlouhý. Já jsem myslel, že jsem u konce. A ono ne. Jak jste si mohli teďka všimnout, tak se mi tam hodilo nový dřevo a to se mi tam hodilo, protože používám Inventory Tweaks. Už jsem si na to tak nějak zvykl. Ne. Tak. A raz, dva. Raz, dva, tři. Ty jo, mně to vyšlo takhle úplně přesně. Ty. Home. Tak, já nevím, jak to dělám, ale tak nějak mi to vždycky vyjde. A neb štěstí přeje mně. Tam bych měl dát ještě jedny schody, co? Když na to tak koukám. Tady bych hlavně měl dodělat podlahu, no. To by... to je. Tak, šup. Dobrý. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Ještě, že jsem teďka tam vytěžil ten důl. Zapomenutý, ztracený, opuštěný. Takže mám teďka nějaké plotky a myslím, že se vůbec nemusím stydět a že tam můžu zase naběhnout a trošku to tam vyrejdovat. A nakrást, no nakrást, to je jako. Oni už stejně ti, co to tam postavili a co tam dolovali, jsou dávno mrtví, takže jim to nejspíš nebude vadit. No, já jsem je viděl, teda oni byli celkem naštvaní, jako že se tam potuluju a že jim tam těžím uhlí. A furt na mě tam pořvávali, tak bručeli, ty jo. Druzi po mně stříleli z luku. Třetí byli tak naštvaní, že dokonce vybuchovali. A pak tam byli takový malí zelení s 8 nohama a ti mě pořád otravovali. Teda jakože fest otravovali. A to taky není zrovna fajn. No. Takže wow. Tak já ještě dostavím zábradlí, co mám a myslím, že se můžeme rozloučit. Já doufám, že toto, že pokud třeba plánujete ve svém Minecraftím světě stavět nějaký přístav nebo loď nebo něco takového, tak že vám tento díl byl alespoň nějakou drobnou inspirací a že vám to třeba pomůže při stavbě, že jo? A tak
než bude další díl zase za týden, tak se mějte hezky a uvidíme se příště. Ahoj!